3, 2, 1, teď! Rychlý start pro oba kmeny. Nathan bere první síť na druhé straně. Je to Tomáš, který bere první dvě. U nás se střídají Nathan a Gábor, který to teď vzal nebezpečně blízkou uzlu. Tomáš ale předvádí fantastickou formu. Enrique táhne poslední síť na pláž společně s Johy. A teď jde o to, kdo a jak dokáže lépe jednotlivé sítě rozvázat.